V Ženevě byla schůzka tří úmluv, konkrétně Bazilejské úmluvy, která je o přeshraniční přepravě nebezpečných odpadů, respektive jejich regulaci, Stockholmské úmluvy, která je o persistentních organických látkách, což jsou v podstatě, dá se říct, nejvíc toxické látky na země kouly, a Rotterdamské úmluvy, která je o informování při vývozu nějakých chemických látek, zda jsou nebo nejsou nebezpečné. Z Arniky tam jel tým tří lidí a zaměřovali jsme se především na oblast toxických látek v odpadech a mimo jiné teda i na plastové odpady, protože právě v řadě plastů je spousta toxických přísad a my jsme se snažili dosáhnout toho, aby se pro tadyhle ty přísady nastavily přísnější limity. Stejně tak jsme usilovali o přísnější limity pro látky, které jsou třeba v popílcích ze spaloven, a pomáhali jsme týmu IPENu prosadit doplnění Stockholmské úmluvy o další látky, které se používají třeba v hasicích přístrojích, a současně také prosadit to, aby se omezil vývoz plastových odpadů do rozvojových zemí. Pokud by k tomu došlo, tak by to pomohlo třeba i České republice se bránit ilegálnímu dovozu odpadů ze zahraničí. To vypadá jako, že v podstatě během té schůzky se děje všechno, ale všichni účastníci, včetně těch zástupců státu, ale i nevládní organizace se na vlastně to jednání tam připravují dlouho dopředu. V podstatě probíhá řada schůzek nějakých technických expertních skupin, ve kterých jsme byli účastníky taky. Při tom vyjednávání změn dokumentů, které jsou pak závazné celosvětově, tak jsme třeba se snažili prosadit technologie, které jsou bezpečnější pro životní prostředí, a naopak upozornit na úskalí například spalování nebezpečných odpadů, protože při tom vznikají další nebezpečné látky. Kromě toho jsme vlastně připravovali analýzy vzorků ze životního prostředí, například z Afriky, z Gany, kde jsme zjišťovali, jaký dopad má recyklace elektrošrotu ve velice primitivních podmínkách na místní životní prostředí a život lidí na jednom z největších elektrošrotišť na světě v Agboblše, a odhalili jsme tam vlastně nejvyšší koncentraci dioxinů dosud naměřenou ve vejcích doma chovaných slepic. Na základě tadyhle těch analýz, tedy nejenom těch vajec z Gany, ale i z dalších lokalit, jsme pak připravili studii, která zaujala, dá se říct, celosvětovou veřejnost. Byla na titulní stránce Guardianu, dostala se do celosvětových masmédií a tadyhle tím prostřednictvím vlastně oslovila i velkou část delegátů, kteří pak přijeli na jednání do Ženevy. Všechno tohle to byla součást vlastně příprav na ta vyjednávání a dá se říct, že to připravilo půdu pro velice dobré výsledky, které se podařilo v Ženevě potom dosáhnout. Každá takováhle studie vlastně vyžaduje nějaké přípravy, pak je nutné jet do té země, odebrat vzorky a nechat je zanalyzovat v laboratořích. Většinou spolupracujeme se špičkovými pracovišti, jak v České republice, tak třeba v Holandsku nebo v Německu.
a celou tu studii od začátku do konce trvá připravit tak rok, rok a půl. Ty mluvy vlastně dohadují, jak politici, diplomaté, kteří ne vždycky mají úplně odborné zázemí nebo nemají třeba i dostatek informací, které jsou podložené nějakými studiemi anebo nějakým výzkumem. Takže nevládní organizace z celého světa, občanský sektor, dost často slouží jako zdroj informací a dost často vlastně působí nevládní organizace jako odborní poradci pro ty lidi nebo pro ty diplomaty, kteří pak na těch úmluvách vyjednávají za jednotlivé státy. Nechci říct, že nikdo z těch lidí, kdo tam zastupuje konkrétní země, nemá nějaké odborné zázemí nebo vzdělání, to rozhodně řada z nich má, protože po tu dobu mezi úmluvami jsou i v různých odborných skupinách právě třeba o doplňování látek na seznam těch úmluv, takže se musí vlastně zabývat informacemi z odborné literatury, jejich získáváním od vědců z těch jednotlivých zemí. Nicméně občanský sektor má poměrně dobrou pověst právě díky svojí erudovanosti a i díky podpoře veřejnosti v těch jednotlivých zemích. Já si myslím, že ta schůzka v Ženevě je zlomová. Je zlomová především kvůli problému, který trápí lidstvo v posledních letech a který je hodně diskutován, a to je záplava plastů v mořích. Je paradoxní, že i země, jako je třeba Česká republika, pohnulo k nějakému výraznějšímu jednání o plastech, až to, když se objevily plasty na plážích, přitom řadu let můžeme pozorovat záplavu plastů v našich lesích. A v Ženevě se podařilo dosáhnout toho, že právě plastový odpad se dostal na seznam odpadů, který bude lépe sledován. Takže když třeba dojde k vývozu plastového odpadu, tak ta země, kam ten odpad je vyvážen, musí být předem informována, musí k jeho dovozu dát svolení. Netýká se to samozřejmě všech plastů, týká se to hlavně plastů znečištěných anebo problematických plastů, jako je třeba PVC, nebo plastů, které jsou obohacené, nebo do kterých jsou přidané nějaké toxické látky. A to je výrazný pokrok, protože doteďka se dá říct, že ty plasty měly volný pohyb a díky tomu po Číně zaplavily země jako Malajzie, Indonésie, prostě státy jihovýchodní Asie, které jsou současně hlavním zdrojem zamoření světových oceánů tadyhle tím odpadem. Bude to mít velký přínosy pro nás, protože se budeme moci lépe bránit tomu, co se tady dělo. V letech 2005-2006, kdy na našem území skončila velká část plastových odpadů z Německa pod záminkou recyklace, a tak se ukázalo, že vlastně jde o znečištěný plast, který není pro recyklaci použitelný. Další, vlastně ta dohoda o plastech je asi nejvýznamnější krok, ale kromě toho se podařilo domluvit daleko přísnější limity pro toxické látky v odpadech, o což jsme usilovali právě my a na čem máme asi taky největší zásluhu. Takže se podařilo vlastně jako alternativní nastavit i přísnější limity pro dioxiny v odpadech.
A pro bromované difenyletery, to jsou bromované zpomalovače, které jsou toxické pro lidi. A na tady tom rozhodnutí je zajímavé to, že ho vlastně prosadili africké státy, které se tím brání dovozu znečištěných odpadů nebo toxických odpadů na své území z rozvinutého světa, mimo jiné i právě ze zemí Evropské unie. A je to signál vůči Evropské unii a tedy i nám, abychom zpřísnili limity pro toxické látky v odpadech, protože zatím byly nastaveny tak, aby vyhovovaly průmyslu, aby nemusel vlastně s příliš velkým množstvím odpadů nakládat nějak šetrněji nebo prostě vynakládat peníze na jejich lepší způsob zpracování. Kromě toho se podařilo dosáhnout toho, že na seznam Stockholmské úmluvy přibyly další perfluorované látky, konkrétně látky, které se používají třeba v hasicích přístrojích. Zajímavé bylo to, že spojenci toho občanského sektoru se v tomhle případě stali samotní požárníci z různých zemí, kteří zjistili, že vlastně jim ty látky škodí a že řada z jejich kolegů bohužel v důsledku používání toxických látek při hašení dostala třeba rakovinu nebo nějaké další vážné onemocnění a právě jejich přítomnost a svědectví na té úmluvě pomohla prosadit doplnění tadyhle těch látek na seznam úmluvy. Bohužel na druhé straně pro ty látky byla zařazená řada výjimek, se kterými bude nutné se poprat do budoucna. Například použití tady těch látek v oděvech ve zdravotnictví, které se ukazuje jako zbytečná výjimka, protože proto existuje řada alternativ, ale to už je bohužel v posledních letech pravidlem, že si některé státy prosadí takovéhle výjimky. Do současnosti platí třeba výjimky pro právě bromované zpomalovače hoření, díky kterým se dostávají tady ty toxické látky do recyklátů a do hraček pro děti. Schůzka tady těch úmluv se schází jednou za 2 roky. Dřív se ty úmluvy scházely odděleně. V posledních několika letech je to vlastně sloučené jednání těch 3 úmluv, což trošku urychluje i komunikaci mezi těmi úmluvami. Na druhou stranu to někdy vede k trošku obroušení ostrosti té nejmladší z těch úmluv, která se jmenuje Stockholmská, je právě o těch nejtoxičtějších látkách, ale to se díky vlastně progresivitě některých států daří postupně zlepšovat. Takže doufejme, že příští schůzka těch úmluv už definitivně rozhodne třeba o přísnějších limitech pro toxické látky v odpadech.